Tak, nahrávání by mělo každou chvíli začít a zazdílím si obrazovku. Tak, měl byste teď vidět jenom okno prohlížeče. Já tady otevřu si rovně ještě CJ. Tak jo. Tak, ještě jednou krátce nějaký úvod do toho celého. Vlastně jsme ve fázi už trošku pokročilejší v rámci afiliétu a už se nezabýváme jenom tím, že tvoříme obsah ručně, ale přejdeme na takovou jakoby automatizaci tvoření tvorby obsahu na základě dat. A ty data, jak jsem už na začátku říkal, se skrývají v XML feedu. Ukážu, jak vlastně XML feed vypadá, nebo co konkrétně je ještě později, ale v krátkosti je to soubor dat. Úplně jednoduše si to představme třeba na základě e-shopu, kdy vám v daném XML feedu vygeneruje vlastně všechny položky, včetně jejich IDček, včetně ceny, včetně dostupnosti. Může tam být i popis vlastnosti, to znamená produkty, barva, celkově i popis nějakých dalších textových, záleží, jakým způsobem to jednotlivé XML vygeneruje a v jakém rozsahu daný inzerent sdílí. No, vlastně cílem dnešního webináře je si ukázat, jak vygenerovat XML ze CJ, kde v rámci tohohle můžeme použít vlastně nejpřesnější a nejaktuálnější pomocí Google Feed formátu a naimportovat ten XML feed do WordPressu, který používá si většina affiliate partnerů dnes. Tak, abychom si vytvořili XML feed, tak musíme jít tady do záložku account a dát si subscription. Tady v tomhle vlastně položce budeme vygenerovávat jednotlivé XML feedy. Hnedka ukážu, jakým způsobem. Vlastně musíte zažádat o to, abyste měli přístup k těm jednotlivým položkám a feedům. Takže tady si dáme Create Product Export a máme tady takovouhle nabídku. Jedna začátek vlastně nabídky je buď to shopping, to znamená e-shopy, anebo nějaký travel experience, to znamená, že tam přesně budeme mít ty cestovatelské položky, ať už zájezdy nebo hotely. Začneme, nebo dneska si ukážeme jenom nějaký nákupní XML feed. Jasně, ještě tady schválím další zájemce o náš webinář. Jinak, kdybyste měli v průběhu jakékoliv otázky, tak se určitě ptejte, pište do komentářů a pak si na ně zodpovíme. Tak, vrátíme se v generování toho jednotlivého XML-ka. Jednou nám tady někdo vypadnul. Tak. Takže zvolili jsme si shopping feed a teď je potřeba dát, na který e-mail nám vlastně dorazí upozornění nebo přístup k tomu danému feedu. Potom tady v exportovaném formátu zvolte si XML, to je takový ten nejstandardnější verze těch souborů, jak budou vygenerovaný. Upravme si do české nebo lokalizované nějaký datový formát a pak přesadíme zase k nějakému website, ke kterému ten XML feed budeme generovat a na které stránce používat. Potom potřeba popsat, tak já tady dám nějaký test 3 pro náš pokus. Potřebujeme potom ještě tady deliver schedule, to znamená, jak často vás má CJ informovat ohledně stavu toho daného feedu. Můžete to udělat jednorázově, ale nedoporučuju to v případě, když upadne nějaký výpadek nebo se změní obsah toho feedu, tak je lepší přesně tady, jak CJ doporučuje, nechat si posílat upozornění vlastně pokaždé, když dojde k změně v rámci toho feedu. Tady transport metod, tak zaškrtněte CJ HTTP a ukážu potom vlastně později, proč dáte vlastně další stránku. A teď můžete nechat buď to všechny inzerenty, které máte automaticky zapojené v CJ, nebo si zvolit jednotlivé inzerenty, kterého vlastně chcete vygenerovat ten daný XML feed. A je vlastně vidět, že jakýkoliv inzerent pro jakoukoliv zemi většinou ten XML feed má. Vy si takhle můžete naklikat, pokud jich budete chtít víc, dáte uložit a v tu chvíli vám dorazí dva e-maily. Jeden e-mail je o tom, že vlastně máte registrováno a druhý e-mail o pár minut až desítek minut později přijde už s odkazem na ten daný XML feed. A s tím už pak budeme pracovat. Ale ještě předtím, úplně než budeme moci ho nahrát
nahrát do WordPressu, tak je potřeba udělat tři věci. To znamená stáhnout tři pluginy, které budou bezpodmínečně nutné, abyste vytvořili rozumný katalog. Dá se to udělat i s jedním pluginem, ale ukážu takovou tu standardní cestu, kterou kráčí, bych řekl, většina affiliate partnerů. Jedná se o tři pluginy. První bylo WP All Import. To je vlastně nástroj, pomocí kterého budete převádět ty XML feedy do vlastně produkt nebo položek WordPressovských, ať už stránek, příspěvků, nebo potom vlastně svých vlastních položek custom fields, a což znamená, že vlastně můžete mít příspěvky stránky 3, stránky 4, stránky 5, a tady do těch z těch budete pak moct importovat jakékoliv položky. WP All Import Pro je zdarma, ale jenom ve chvíli, kdy se uspokojíte s tím, že budete importovat ty data do příspěvků, do stránek, a nebudete využívat žádné jako custom fields, to znamená vlastně vytvořené unikátní pole. Vy stačíte si jenom s kategorií, štítkem, nadpisem a nějakým obsahem, popisem produktu. V takovém případě můžete stáhnout přes instalaci, najít WP All Import, stáhnete, aktivujete zdarma tenhle ten plugin. A pokud chcete jít do většího detailu a dělat to, co si dneska ukážeme, tak je potřeba si zaplatit vlastně pro verzi, a ta stojí nějakých tuším $150. Je to jedna licence, kterou můžete využít na neomezené množství webů, a že se dá i teoreticky sdílet s nějakým kamarádem na další weby atd. K tomu ještě je potřeba ale stáhnout WooCommerce. WooCommerce plugin je řešení, e-shopové řešení pro WordPress, nebo postavené na WordPressu. A pomocí tohohle z toho WooCommerce my vytvoříme právě ten katalog. A aby jsme mohli importovat přímo ty položky do WooCommerce rozhraní, tak je ještě potřeba nadstavba od All Importu WooCommerce add-on. A ten si vlastně stáhnete taky z té administrace potom, když byste byli na stránkách allimport.com. Tak, já jsem tady tři kroky samozřejmě přeskočil, protože stáhnout plugin, nainstalovat, byste v téhle fázi už měli být schopni. Nebudeme se tím zbytečně zdržovat. A přejdeme vlastně do detailu. Takže máme instalované a aktivované tři pluginy. WooCommerce, allimport a allimport s WooCommerce add-on. A v tu chvíli my už můžeme jít přímo tady do záložky All Import v nastavení menu a dáme si nový import. A teď právě dáme tady, že budeme stahovat složku XML feedu a budeme ji stahovat z URL adresy, která nám přišla do e-mailu v rámci toho vygenerování, když jsme vygenerovali tady si export XML-ko v CJ administrace. Takže nám do e-mailu dorazil určitý odkaz. Já si ho mám tady vygenerovaný vedle, takže si ho jenom tady překopíruji. A vlastně ten odkaz, který dostanete do e-mailu, je vytvořen jenom data transfer CJ a ten zbytek. A vy si před to dáte vlastně HTTP a tady to je vaše IDčko a tady je pak nějaký vygenerovaný heslo, který jste si jednorázově vygenerovali v CJ, když jste dělali první export. Takže IDčko, dvojtečka, heslo a zavináč a zbytek té adresy, která už dorazila k vám do e-mailu. Kdyby potom bylo cokoliv v průběhu nejasný, nebo byste se chtěli dotázat později, tak určitě jsem dostupný na e-mailu, nebo i teď během webináře. Jakmile máme sem napsanou URL adresu toho feedu, tak klikneme na download, systém si stáhne vlastně automaticky ty data, které tam jsou poskytnuté v tom XML feedu, a teď to po nás chce rozhodnutí. V okamžiku, kdybyste měli zdarma ten All Import, tak ji můžete importovat jakoby do příspěvků a do stránek a tím to končí. Ale jelikož máme v tuhle chvíli tu lepší verzi a máme i ten add-on, tak nás už to dovolí do WooCommerce importovat vlastně tady do těch produktů. Takže zvolíme produkty, jinak, když vidíte, tak dá se s tím hrát jakoby spoustu variant a tak dále. To znamená, když máte nějaký XML feed s recenzema, nahrajete to do Reuse,
s kuponama, s objednávkama a dáte do, jo, to znamená, že jenom XML feed je souhrn dat nějakých, kterými chceme někam nahrát. Takže zvolíme produkty, protože budeme nahrávat vlastně na web produkty. Jo. A jsme na druhé vlastně stránce nebo kroku, kde už nám nabídne, nebo systém ukáže, jak ten XML feed vypadá. A teď nám ho ukazuje automaticky, většinou odhadne, nebo v 99% vždycky ví, která je ta základní položka. To znamená, můžete tady překlikávat z různých kolonek, které v tom feedu vidíte, ale tohle je ten jakoby entry, tak to je ten vstup toho produktu hlavního. A teď, když půjdeme v XML feedu, tak co on vlastně obsahuje? Já tady nějaký jakoby název programu, odkaz na ten program, se jedná o produktový feed pro CZ lokaci, kde je vygenerovaný údaj, jo, a pak už tady můžeme jít s tím, že tohle je vstup pro jeden produkt a ten produkt je tady nějaký brýle, Pilot Black Smoke Sunglasses. Máme k němu i popisek, to znamená, teď jsem si teda vygeneroval nějaký, když jsem to zkoušel testovací e-shop pro Remova, tak ty asi nemají úplně českou lokalizaci, tak tady máme popisek v angličtině, ale v okamžik, kdybyste si generovali jakýkoliv jiný vlastně tuzemský e-shop, tak všechny ty popisky už jsou dál jakoby v češtině a tak dál. Máme tady odkaz a ten odkaz už je v rámci affiliate odkazu. Bude to důležitý, protože my vlastně chceme rovnou automaticky monetizovat ten obsah, který my vytvoříme. A je tady potom nějaký odkaz na obrázky, na fotky, těch je tady víc, těch fotek, je tady vlastně dostupnost, je tady cena, kolik stojí ten produkt. Máme tady i kategorie, což bude docela důležitý. A ty kategorie jsou většinou nebo vždy tvořeny s nějakou hierarchií, kostrou, to znamená, že jim je to oplečení, že jsou to doplňky a že jsou to brýle. A i tady tímhle s tím potom bude tvořit strukturu toho webu. Je tady nějaký brand a teda strašně moc jakoby popisku. A vlastně každý tady ten produkt, to je jako jeden, kdybychom si tady chtěli, třeba že chceme 19, tak jen klikneme a ono se nám ukáže, jak vypadá ta 19. položka, jsou to taky nějaké brýle. Jo, ale furt se to mění. Tak, nicméně my pokračujeme do kroku 3, ukázali jsme si teď jenom, jaký ty produkty vlastně v tom feedu existují. A teď budeme tvořit ten produkt, jak se nám bude vypisovat na webu. A je to vlastně úplně jednoduchý rozhraní, prakticky stejný, jako když tvoříte příspěvek nebo jakýkoliv blog, tak postupně tady můžete napsat to stejné. Jak zaseklo. A my místo toho právě, že chceme vytvořit těch 180 položek, tak to budeme automatizovat. Automatizuje se to úplně jednoduše. Máme tady nějaký title, tak ten přetáhneme, že na něj klikneme. To nejde. Tak přetáhneme si description semka. To znamená, že pomocí tady nějakých tagů se mi budou potom importovat automaticky tady ta položka, se mi naimportuje do textu klasického. Takhle si přetáhneme title, takže teď já tvořím příspěvek v nadpis, bude roven vždycky jako nějakým tady title v té položce. Obsah celé té stránky bude roven popisu té položky a můžu si s tím klidně vyhrát. Nemusím končit jenom, že naimportuji jednak jedný popisek, ale můžu tady dát i jako nějaký nadpis vlastnosti produktu. Jo, píšu si úplně klasicky jakoby editační pole, textový, jako jsem zvyklý. A můžu tady naimportovat, kde to tady bylo, nebo můžu dát tady barva produktu. A přetáhnu si sem tady položku color. Takže se mi vždycky napíše nějaký popis produktu a konkretizuju si vlastně i nějakou barvou. Proč to dělám? Tak chci být unikátní od ostatních webů, které budou v podobném stylu. Chci mít ten content, obsah trošku jiný a bohatší. A dá se s tím vyhrát prostě jakoby mnohonásobně víckrát. Můžete tady importovat ty fotky přímo do toho popisu a to do. To nechám spíš na nějakou pokročilejší fázi. Co je teď moc ještě důležitější, tak je právě využít tady položky WooCommerce add-on, kterou jsme si k tomu nainstalovali. A tady v product type vybrat external affiliate product.
Je to o tom, že my řekneme, že ten produkt vlastně není náš naskladněn v rámci toho WooCommerce, ale je to externí ten affiliate produkt. A k tomu je potřeba nějaký SKUčko, to je, pardon, se mi tady přejíždí, to je většinou nějaký IDčko tady toho produktu, tak si ho sem takhle natáhnu, aby jsem věděl, že je unikátní. A potřebuju produkt URL, což je link, affiliate odkaz, ten je tady v tom postraní, tak si ho sem nahodím a vymyslím si nějaký text do tlačítka, takže třeba koupit zde takový originál, který nejde uvidíte. Co je dobrý, určitě samozřejmě chceme k tomu vědět všechno, tudíž tady napíšeme i, najdeme si v položkách toho menu cenu, hodíme. Můžeme, pokud tady některé e-shopy dávají jakoby cenu před slevou, cenu po slevě, takže tady můžeme si na další kolonky potom dát tu sale price. Tak, můžete si tady nastavit potom v rámci toho WooCommerce, že chceme odebrat symboly, to znamená z částky, takže tady v tom případě tam bylo nějaký CZK, tuším, takže CZK, takže by se to odebralo automaticky. A pak si ještě nastavení toho WooCommerce můžeme tam nastavit, že chceme KČ a to dá to do. Jo, takže vlastně ukážu teď jenom základní cestu, aby bylo vidět, že kudy, ale těch nastavení, které v průběhu se dá utvořit, je strašně mnoho. Tak já tady tu možnost zavřu, ukážu ještě další. Určitě je potřeba, chceme k tomu mít naimportované nějaké obrázky, tak tady dáme image link. A systém nám říká, že když je chceme víc, tak jich můžeme dát takhle pod sebou. Jo, to znamená jeden. Zase tady občas to dotne s tím přetažením. A můžeme si jich tady dát víc. A poslední ještě věc, kterou ukážu, než spustíme nějaký import, tak je, že chceme mít ty produkty v kategoriích. A každá vlastně v tomhle tom případě, když jsme si ukazovali, tak teď to tady úplně nevidím. Tady. Produktová kategorie, takže je struktura. Jo, to znamená oblečení, doplňky a konkrétní jako produkty. Takže my si v kategorii produktu tady dáme, že máme produkt má jakoby hierarchii. A že každý tak obsahuje vlastně celou tu cestu. A přetáhneme si takhle kategorie do kategorií. To stejné můžeme udělat se štítky, když budeme chtít nějak filtrovat. Můžeme štítky pomocí materiálů, pohlaví, barev a tak dále. A všechno to můžeme, že máme štítek s vícero možnostmi a všechno to sem přetahat, oddělit čárkou a teda, teda. No. A vlastně projdete si celým tím nastavením, určitě doporučuji proklikat. Můžete si i to uložení pro příště uložit, nebo nastavení pro příště uložit, abyste si tím nemuseli procházet a proklikávat znovu. Jdete na krok číslo 4, kde už bychom měli mít jenom závěrečné potvrzení. S tím, že ještě musíme dát autodetekci nějakého IDčka, to, aby ten systém viděl, že ten produkt je unikátní, nechme to prostě vždycky automaticky, ten systém si nakombinuje tolik variant, to znamená titulek, IDčko, ještě URL, co znamená vždycky bude unikátní. A můžeme spustit import. Pokud máte klasický hosting, ať už třeba přes Vedo sdílený a tak dále, vlastně potvrdíme, tak nějaký import tady o nějakých 180 položkách může trvat třeba 1 až 2 hodiny. A vy tady vlastně v průběhu potom uvidíte proces. Jo, tady máme 0 ze 182 naimportovaných položek. Ono se to refreshuje většinou, já nevím, po nějaký půl minutě, takže pak nevím, tady skočí 10-12 položek, které tady jsou. A nechám to teď běžet na pozadí. Přepnu si tady do záložky na tom testovacím webu. Mám teď úplně klasický web, který jsem nainstaloval, čistá šablona, defaultní nějaká WordPressovská. A já jediný, co potřebuju, tak je si tady dát přizpůsobit, protože mám WooCommerce plugin nainstalovaný, tak tady budu mít takové možnosti, abych si mohl vytvořit vizuálně vlastně podobný katalog. Myslím, tady načte. Tak a já si tady v tom přizpůsobení musím najít postavení úvodní stránky.
A úvodní stránku chci, že bude obchod. Jo? Že teď mi tady vyskočily další stránky, které plynou z toho WooCommerce, to znamená nějaký můj účet, košík a tedy. A já chci, aby to byl obchod. To znamená, že na úvodní stránce, na homepage té stránky bude obchod. A ještě si chci v nastavení WooCommerce udělat to, že katalog produktů, zobrazení stránky obchodu, to znamená, co chci vidět na tom obchodu. Já bych mohl na té homepage vidět jenom produkty, ale já tam chci vidět kategorie i produkty. Abych tvořím tím základní SEO, že linku na nějaký strukturu toho webu a zároveň ukazuji i produkty detailně. Co chci vidět v kategorii? Chci vidět jenom produkty? Samozřejmě, že ne. Chci vidět podkategorie i produkty. A pak je tady nějaký výchozí třídění produktů, to nemusíme úplně řešit. Kliknu na publikovat a uvidíme, jak vypadá vlastně ta základní stránka teďkonc. Jo, tak a vidíme, že import nám běží v pozadí a už tady máme vlastně 4 naimportované položky, to znamená, tady máme 4x brýle, zároveň se nám k tomu vytvořila jedna kategorie oblečení a doplňky. Můžeme kliknout na oblečení a doplňky a už se dostáváme vlastně když vidíte v URL adrese nějakou kategorii produktu a tady jsme na oblečení doplňky. Jo, takže ten systém je automaticky už takhle myslí dopředu, i za vás může generovat vlastně podstránky. Už ještě, ať uvidíme ještě další, nějakou podkategorii, oděvní doplňky. Jo, vzniká nám tady prostě ta možnost. Tak ještě ukážu detail nějakého produktu. Úplně jednoduše kliknu a takhle vypadá nějaký základ bez toho, aniž bych stahoval další šablonu pro kompletně pro WooCommerce nebo něco takového. Jenom takhle čistě funguje. Vlastně koupit zde, tlačítko s affiliate odkazem a tak dál. A máme tady fotky, máme tady ty externí fotky, které jsme k tomu přiřadili. Takže vlastně, když na ně kliknu, tak funkční prakticky katalog zboží. Co je ještě potřeba, nebo ještě tady vidím, že tady máme už i strukturu, takže všechno v rámci SEO a tak dále dobře funguje. Já jsem vám ukázal vlastně jenom tu nejjednodušší a nejrychlejší cestu, aby jsme se tady tím úplně jako nezdržovali do detailů, protože je to pak třeba webinář na 2-3 hodiny, a aby jsme ukázali všechno. Jo, vidíme tady třeba, že máme teď v dolarech cenu, ale to je vlastně úplně jednoduchá věc, kde si v nastavení toho WooCommerce v administraci tady toho webu jenom naklikáme, jak chceme zobrazovat ceny. Jo, já tam můžu dát, aby se mi neoddělovaly tisíce čárkov, aby se nám neukazovaly desetiny, a že chceme, aby to bylo káče, měna. Všechno tohle je možné tam naklikat. Vidíme tady ten popis vlastně u toho produktu, který jsme naimportovali. Tu barvu produktu, která se teda vypsala takhle, to je kvůli tomu, že takhle vypadá nějaký list odrážky v té dané šabloně. No, jsou tady související produkty a tedy. Je to jedna z cest, kudy teď konc rozvíjet váš vlastně affiliate projekt. Určitě bych nestavil projekty jenom na tom, že budete importovat produkty na takovéhle stránky, protože není tam přidaná hodnota. Doporučuji kombinovat vlastně všechno, co jsme se doposud nějak naučili. Tvořit obsah, tomu mít katalog zboží, pokud je potřeba, nebo srovnávač. Můžete jít vlastně ještě do té dálky, že ty produkty si budete importovat, ale zároveň budete porovnávat jednotlivé ceny v jednotlivých e-shopech, takže můžete mít i zbožový srovnávač. A to už jsou až další návazní kroky. Já bych to teď v tuhle chvíli ukončil, protože to bylo docela dlouhý na 15-minutový webinář, už jsme tam na nějakých 25. Kouknu, jestli jsou nějaké dotazy. Tady, jo. Jo, v popisu zboží je zdvojený nadpis popis. Opravit, aby tam byl jeden. To znamená, my máme ještě jednou. Jo, že je zdvojený popis, tady to dvakrát. A tohle to je vlastně defaultně nastavená šablona. Když by tady měl víc nějakých dalších možností, tak by tady bylo třeba, nevím, kategorie, tady by mohlo být, nevím, barvy, takže tady by byly takové záložky a pod tím je vždycky daná vlastně, co to teď máme aktivní. Tohle to je
defaultně v rámci té šablony. Jo, já jsem tady žádnou další ideální. Jsou třeba i šablony konkrétně pro WooCommerce, které se tváří víc jakoby e-shopově. Tady to je vlastně úplně základní šablona, kterou máme v rámci defaultní instalace WordPressu. Jo, a jenom jsem ukázal, že bez toho, aniž bych šel dál do instalace dalších šablon, tak ten systém vlastně funguje. Tak, já vám děkuju za pozornost. Vlastně tady tu nahrávku nějak zkrátím, se stříhám a nahraju ji zase na YouTube kanál do wifnetworks.com, kde máte i předchozí webináře. A ještě bych vás rád pozval na zítřejší affiliate konferenci, která proběhne tady v Praze v Café Louvre od 2 hodin. Tak, moc krát děkuju a budu se těšit na příště. Mějte se hezky.